Zdravíčko, Pat a Mat. Čau, čau. A dneska se společně podíváme na nový Bluetooth a hlavně taky Wi-Fi repráky od JBL. Konkrétně je to tady tenhle ten větší model Boombox 3 Wi-Fi. A JBL Charge 5 Wi-Fi. Tak jdeme na to. Pokud patříte mezi fanoušky JBL nebo fanoušky přenosných reproduktorů, tak si možná říkáte, sakra, tyhle repráky jsou mi nějaký povědomí. No, ona je to pravda, tady tohle to jsou vlastně Wi-Fi iterace toho, co už před několika měsíci, možná i roky, ale spíš měsíci vzniklo. Takže vlastně JBL konečně přechází na Wi-Fi, což je skvělá zpráva. To je asi ta nejzásadnější novinka. Přesně, to je ta nejpodstatnější změna, to, že mají Wi-Fi, no, konečně znamená to, že já nevím, asi ta... To si používal ty asi nejčastěji ten důvod, že když někdo volá, tak to se pořád jde muzika do repráku a ty toho člověka slyšíš pořád v telefonu, nic se nepřeruší. A za mě ta nejzásadnější změna je to, že díky tomu můžeš dosáhnout na ten reprák kamkoliv, což znamená, že dokud máš internet v telefonu a je připojený na Wi-Fi doma, tak ho můžeš propojit, spustit a tak dále. A celé ještě podstatnější je to, že můžeš i barovat dohromady a vytvořit si něco jako multiroom. Přesně, setup, máš tady multiroom, kompatibilitu Apple AirPlay, Spotify Connect, Chromecast built-in. Přesně tak. Takže vlastně se mi líbí, že JBL se tak trošku přesouvá z toho venku dovnitř, což je super. S tou Wi-Fi-nou máte i vlastně kvalitnější připojení, stabilnější. Přesně. A přesně jak jsi říkal, já mám rád, že když ti prostě někdo telefonuje, tak můžeš zvednout telefon, přestože posíláš hudbu do reproduktoru. Zatímco když posloucháš přes Bluetooth a někdo ti volá, tak kámoš je slyšet, co ti zrovna máma říká, ať už se vrátíš domů nebo jo, tak jo. Něco. Samozřejmě dále tady ale i Bluetooth. Je tady stále ještě Bluetooth, ten se upgradeoval z verze 5.1 na 5.3, pokud se nepletu. Já bych jenom dodal, že vlastně multiroomy jsou teďka čím dál tím populárnější. My jsme na to dělali hromadu videí ještě zpětně. A díky tomu, že jsou oba dva voděodolný, IP67 jsou tady v obou případech, což je u toho Charge 5 velký upgrade. Tak si vlastně můžeš udělat multiroom setup jako přesně takový, jako kdybyste dělal třeba s Denonem nebo ostatníma. Můžeš si ale dokonce ten voděodolný hodit někam ven k bazénu. A klidně tam nechat a zapomenout, protože se mu nic nestane, začne slejvák nebo co. A u značky JBL to dává docela dobrý smysl, protože ty reproduktory nebývají tak drahý. Přesně. Takže i když teda pravda, tyhle ty Wi-Fi verze jsou dražší než ty jejich základní. Je tam docela velký skokový upgrade, nějakých 4,5–5 tisíc toho velkého a tady nějakých 2,5 tisíce. Jo. U tohohle je mnohem víc změn, co se týče i jako hardwareových specifikací, u tohohle zase ne tolik, ale dává mi to smysl, že pokud chcete opravdu ten multiroom, tak se to vyplatí i tím směrem. S tím, že vlastně tyhle ty repráky značí novou éru, nemůžeme párovat se staršíma, což mě docela mrzí. Už tady vlastně není takový to typický tlačítko, jak by si bývalo. Teďka tady máme to nahrazený tlačítkem srdíčka, který nám vlastně spouští nějaký oblíbený playlist. A ještě společný rys je ta mobilní apka, která teda doznala, jako jsou tady docela velký změny, je tady nový design, je to líbivější, přehlednější. Co mě zaujalo je ten equalizer, kde vlastně nemáš presety, ale hejbeš si jenom nějakýma třema páčkama. Mně se líbí, že to je jako opravdu jednoduše udělaný, že tam máš výšky, středy, basy. Jo. To je to nejpodstatnější, nejzásadnější, co potřebuje každý like vědět, že jsou tyhle ty tři aspekty zvuku a podle toho si to přehraješ podle sebe. Za mě oba dva ty repráky zní hodně podobně, s tím, že tenhle tenek není tolik velký, tak má takový jako jasnější zvuk, když to tady ty basy zastřívají ten zbytek, což si ale můžeš právě krásně upravit díky tomu equalizeru. Já jsem třeba posunul vejšky úplně nahoru, středy jsem nechal a basy jsem šoupl níž. Pravda, no. Protože JBLka jsou typicky prostě za mě už asi moc přibasovaný, než tak, jak by se mi líbilo. Jo. A není zapojený, pak si ho zkusíme i zapojit, ale pojedeme na ten bezdrátový režim nejdřív. Můžete slyšet, není to všesměrový, tady máme prostě vepředu woofer a dva měniče. Postraní pasivní radiátory, pěkně to kope teda. A když připojíme ke zdroji... A zkusíme třeba větší hlasitost, aspoň nás vyhodí z kanclu, ne? Tak 70%. To je přesně to, co jsem říkal, že dělaný k tomu, aby byl hlasitý. Jo, ty basy vlastně hodně překrývají ty vokály. A je to dobrý. Ajka si posekneme Charge. Tady jsou ty basy tak jako hezky oddělený od zbytku a ty vokály vlastně nejsou pod tím zastřený. Hezky to jde dohromady. Jsou vyvážený. Je to pěkně separovaný, jo. A počkáme si na refrének, jinak zase 50% hlasitost. A vlastně stejné vlastnosti
Není to šestsměrový reprák, jo? Hlavně z té přední strany. To ten fakt zní dobře, ty jo. Jako fakt má čistější zvuk než ten boombox. Jo, jo, jo. Prostě tady se v té komoře víc rozlíhá. Víc se to ztrácí v těch hlasách, jo. A zkusíme vyšší hlasitost. Asi jsme na 70, 80. A ustojí to, jako vlastně docela dobře. Je to, máš pravdu, tady tohle takový ten magneťákovitější zvuk, že to prostě nosíš na tom ramenu a tuf. Machruješ, zatímco tady, když máš třeba radši vokály, instrumentály, nejsi za stolik na ty basy, tak mě osobně se to líbí taky víc. Tak to fakt nikdy bývá trošku zastřenější, ale jak říkal Maty, můžeš si pohrát s tím equalizérem. Dává to smysl, protože tenhle ten reprák je určený k tomu, aby byl hlučnej, aby byl nahlas. Když tohle to je spíš jako, že se zavěsíš za vaťůžek, tohle to už úplně na krstu asi nepověsíš, že by to táhlo dozadu. Nicméně pokud si ty repráky vezmete ven, tak tady můžeme počítat, vydrží 24 hodin. 24 hodin 50% má hlasitosti, což už samo o sobě, ale jako hodně. Jako jo, na tenhle ten reprák je to dost, pokud posloucháte třeba na 80, tak ale to jde hodně rychle dolů, tam se dostanete třeba na 8 hodin. V případě tohoto repráku je ta maximální výdrž něco okolo 20 hodin. Jo, ta se neměla, i přesto, že se zvětšila zásoba kapacita baterky, tak ta výdrž na baterku zůstává de facto stejná. Zlepšila se tady verze Bluetoothka, zlepšila se tady ta voděodolnost, za což jsem moc rád, že to IP67 a ne nějaká 54, nebo co to bylo. Jak říkám, za ty peníze na mě zní jako velice dobře. Jo, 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 a mně se líbí, jak vlastně jaký kompaktní, pěkný. Oba mají typicky ty pasivní boční radiátory. Takže když chcete nějaký efektivní poslouchání hudby, můžete sem nalejt vodu, ono to cáká všude kolem. A líbí se mi osobně i ta změna designu, že jsme přešli z takového toho funky červeno-černýho, oranžovýho na takový jako zlato-černý, že už to je víc serious, to se mi fakt líbí. Jinak co se týče toho buildu, tak u toho boomboxu mě zaujalo kovový madlo, že už to není takový ten plasták. Klasicky máme takový ten látkovej oplet, nebo textilní oplet, samozřejmě velký části pogumovaný. Ta základna mohla by podle mě být tady u toho boomboxu větší, samozřejmě na stole se vám to asi kutálet nikde nebude, ale kdybyste si to třeba dali, nevím, na korbu. Zrazíš to do písku asi spokojený. Jako jo, no, ale je to takový docela kolípkáček. Tady ta základna je vlastně podobně řešená, ale prostě jako ten reprák. Na poměry toho tělíčka je jako ideálně velká. Co je za mě nejzásadnější konstrukční změna, je to, že absolutně chybí aux, chybí tady jack. Vlastně v těch konektorech na zadní straně máme tady jenom nabíjecí, který je v tomto případě řešený takovým tím tlustým kabelem, že jo, tady máme USB-C a uvnitř už potom máš de facto jenom USB-Ačko, který dává v obou případech 10W a můžeš nabíjet anebo servisovat, aby se s tím něco stalo, updateovat, flashovat a tak dále. To mě trošku vlastně mrzí, mě štve, že si nemůžu k tomu repráku až už přes USB-A zapojit flashku. Jako flashku, jasný. A samozřejmě ten aux je důležitý, jako ne každý dneska používá jako externí audio. Je to tak, ale... zase na druhou stranu mi připadá, že tady jako JBL jasně klade důraz na to, že se posouvají blíž těm bezdrátovým technologiím. Doba bezdrátová, no, jasně. Přesně, že ty dráty se snaží jako co nejvíc omezovat. Já bych jenom rád dodal k té aplikaci rychle, my jsme se na to koukali, že pokud ale chcete vytvořit klasický stereo setup třeba přes Bluetooth, tak ale potřebujete ty repráky oba dva stejný, zná, že mít dva charge pětky, identický, dva boxy pětky. Ale díky tomu, že tam je ta Wi-Fi, tak to můžete obejít přes ten multiroom setup a nastavit si je. Můžete zadat, že to máte ve dvou místnostech nebo v jedný a nastavit si z toho právě stereo setup a je úplně jedno, že to je velký reprák nebo malý reprák. Jo. S těmito dvěma repráky přichází docela zajímavý dilema, protože klasický Charge 5 a Boombox 3 jsou o poznání levnější, nicméně nemají tu Wi-Fi, takže pokud vlastně teďka přemýšlíte o něčem takovým, tak já bych třeba osobně, kdybych neměl žádný reprák, tak bych si třeba koupil Charge, ten v té Wi-Fi verzi. Nicméně pokud bych Charge 5 měl, nebo Charge 4, pokud bych měl Boombox 3, tak podle mě vlastně jako nemá smysl přecházet, že máte relativně jako aktuální repráky. Přechod smysl nedává, ty specifikace jsou de facto stejný, tady je trošku jinačí frekvenční rozsah, jinak je to a vyšší baterka. Samý, přesně tak. A pokud ale chcete jako nový reprák, tak mi to dává smysl v tom slova smyslu, že je to univerzálnější, že si můžete z toho udělat ten multiroom setup, ale zároveň si říct, OK, tak teďka beru boombox na pláž, odtrhnout ho od toho multiroomu, připojit se ho přes Bluetooth nebo někomu dovolit se napojit na Bluetooth, pořád to mít vlastně jako synchronizovaný s tou Wi-Fi, a se to řešit, protože to může požádat dokoliv, jakkoliv, s čímkoliv.
Je to hodně univerzální, to se mi na tom líbí. Toť náš názor na reproduktory, na novinky od JBL. Já si myslím, že to je asi, jako ono je možná blbý říct budoucnost, protože už to tady nějakou dobu je. Přesně. Ale u těch Bluetooth repráků přijde mi, že se tam asi trošku přesouváme. Jo, a dává mi to i docela velký smysl. Takže na to myslete při výběru vašeho dalšího reproduktoru. Napište do komentářů, co si o JBL reprácích myslíte. Myslím si, že většina z vás už nějaký, alespoň jeden doma má, aspoň nějakýho flipa. Nebo my máme tak flipa 4. Klasika, že jo. Takže určitě tady mezi vámi několik fanoušků je a věřím, že tady tohle jsou pro vás zajímavý kusy a od nás by to pro tohle video bylo asi úplně všechno. Přesně tak, palec, odběr, zvoneček a tak dále a teď už to vypněte, ať nebolí vás hlava. Čus, bus. Čau.